Máme tyto doklady také. Všechny tyto doklady rozšíříme o trestní oznámení na policii České republiky ze spáchání trestného činu zneužití pravomoci veřejného činitele proti občanu v odporu. A protože to bylo dost vážný, co jsem tady řekl, tak tam prosím tě podporej něco veselýho, protože my nebudeme smutnit, my se budeme veselit. Tak. My porušujeme všechno, co můžeme porušit, pane. Já jsem hluchý, já to neslyším. Tak, jinak to by to muselo být dlouhodobý a my to přerušujeme, tyto hlasitou hudbu. Pust tam něco. Já jenom včera, když jsme tady byli, tak tady právě vypovídala slečna, to je jedno, o tom, co se jí stalo tady 17. listopadu na té magistrále, jaký policisti povalili na zem, odtáhli, drželi na služebně a tak dále. A mimo jiné to tady natáčel kameraman od televize Prima. Říkali jsme si, snad konečně se něco v nějakých těch médiích objeví a nic, ani obrázek, ani slovo, ani řádka, ani linka, ve zpravodajství nic, 0 bodů. Jediný to, co kde bylo v různých, řekněme, na těch internetových denících, na těch internetových portálech, ono vlastně prakticky jenom na Blesku a něco na Nově, tam byly nějaký záběry z toho, že tady toho 17. šlo trochu o něco víc, než jenom o odbory a několik iniciativ. No a v takovéhle situaci teďka jsme. A mě tohleto připomnělo naprosto čerstvou zprávu, která je z úplně jiného konce světa, konkrétně z Palestiny, z Gazy, kde izraelská armáda, nevím, jestli to bylo asi předevčírem, mimo jiné zničila televizní stanici kanálu Russia Today, což je vlastně globální satelitní a kabelová televize, která teda vysílá v angličtině, ale to její zpravodajství se dá považovat jako za naprosto nejobjektivnější v celosvětovém měřítku. Ale to asi pár týdnů, nebo nevím, možná 2 měsíce, nejsem si přesně jistý, kdy byla kancelář a studio té samé stanice zničeno v Sýrii. A tak si opět můžeme připomenout, jak v roce 1999 byla zničena budova zpravodajství v Bělehradě bombardováním letadel Severoatlantické aliance. Takže to, co se tady vede, je samozřejmě i ta informační válka. A vlastně včera došlo, že těch informací, které by poukazovaly na to, že tady existuje to, co už dneska můžeme s klidem nazvat policejní stát, že těch informací v těch médiích je nějak podezřele málo. A přitom těch lidí, kteří mají ty zkušenosti, ať už přímo s těma policajtama, nebo se špatnou funkcí soudů a státních zastupitelství, v celé této takzvané soudní moci, že jich strašně málo v těch médiích, jak je to pro Boha možný. A především tady se jedná o informace, kdy jsou postižený opravdu ty obyčejní lidi, žádní funkcionáři nebo šéfové nějakých firm nebo něco takového, nebo nějaký takzvaný celebrity. Takže ono nám tady mimo jiné těmi médii tam manipulují takovým způsobem, abychom tady měli vlastně nějaký respekt k těm státním orgánům, i když se ho teda zdaleka nezasloužejí, což poznáváme na vlastní zkušenost. Bohužel
bohužel je to tak, jak tady včera Miloš mluvil o tom, že by zkrátka, jestli policista je ten respekt zasloužíte v momentě, kdy ze svých řad vyházíte všechny ty gaunery a násilníky, který se tady dopouštějí opakovaně podobných akcí, jako jsme tady byli svědky v sobotu, což znamená násilí proti lidem, který zkrátka nejsou spokojení s tou situací, která tady je, a dávají to najevo nenásilným způsobem. Do té doby ten respekt prostě mít nebudete. Takže předám, a možná byl tady jeden kolega, který má hodně zajímavý zážitky, nebo tamhle ještě pane, ono se na všechny dostane postupně. Já bych chtěl ještě jednou říci, že jsme se tady dneska sešli proto, aby jsme podali na úřad vlády dokumenty a korespondenci soudů krajských, soudů ústavního, a na základě toho, že tyto soudy nerespektují svým vyjádřením a zamítnutím, tudíž posvěcení voleb, které byly v rozporu se zákonem, jsme na základě těchto věcí vstoupili v odpor podle článku 23. A tímto pochodem na Pražský hrad a před úřad vlády spečetíme to, co jsme si tak nějak předsevzali před koncem tohoto roku 2012, aby jsme splnili. Dneškem ukončíme třídenní manifestace za skutečnou demokracii. Budeme dál pořádat určité akce, kterých se dozvíte na našich internetových stránkách www.sk.cz, teda www.sk.de.cz, na dalších, jako je NVOO, a na dalších zpřízněných webech. A budeme všechno směřovat a tlačit na jaro příštího roku, kdy se veřejně my občané sejdeme bez odborových bosů a my občané budeme vyhlašovat generální stávku, která nebude probíhat pod vedením hujerů, Zavadilů, hujerů dalších, ale pod občanskou společností, kde občané s plnou právní odpovědností vyzvou a spojí se v jeden tok, v jeden myšlenkový proud a vykročíme generální stávkou s tím, že budeme lidem už dneska předkládat, jak z krize finanční, to znamená poučíme se ze židovského světa, z muslimského světa a vyhlásíme úrok za trestný čin, čímž odřízneme finanční systémy od přítoku peněz. Budeme stejní. Budeme se k sobě stejně chovat, jako se k sobě chovají židovské národy a národy muslimské. Budeme si půjčovat z bank peníze bez úroků, stejně tak, jak to činí oni. Budeme mít stát založený na bezúročné ekonomice a na růstu svého hrubého domácího produktu. Přestaneme zvedat v Mladé Boleslavi hrubý domácí produkt Německa. Přestaneme produkovat v Nošovicích hrubý domácí produkt Koreji. Budeme pěstovat na polích potraviny, které nebudou geneticky mutované a upravované. Budeme jíst potraviny, které si sami vypěstujeme, a použijeme k tomu lidi i nové technologie,
které dnes jsou uzavřené v trezorech, budeme stavět fabriky, kde se budou vyrábět motory, které budou poháněny vodou, rozpadem voda, vodík. To znamená, dáme tyto technologie občanům České republiky. Tito občané dostanou tyto volné energie a na základě toho budeme prvním státem v srdci Evropy, který bude energeticky soběstačný. To, co nás čeká, bude trvat, předpokládám, zhruba do května, června, července příštího roku. Berte lidi ohled na to, že to, co se tady stalo v roce 89, byl řízený podvod komunistů a vrcholných vůdců této země, to znamená vládních úředníků a tak dále. Rok 89 byl plně připraven a přesto jim to trvalo 7 měsíců, než se občanské fórum a ty s nimi přerodili na politické hnutí, které svým kamarádům umožnilo to, že se dostali tito lidé na kandidátky. Byli to podvodníci z Charty 7,7, protože Charta 7,7 byla podvodná, prolezlá STBáky, fízly a bylo to celý dopředu připravený. Dneska jsou titíž osoby, jejich potomci v různých iniciativách, které se spojily ve Stop vládě a 17. listopadu na nás, na občany, povolali těžko oděnce, kteří nás mlátili v prostorách pomníku Jana Palacha. Jsou to lidé z těchto iniciativ, kteří jsou schopni čehokoliv. Neštítí se proti lidem, kteří přišli v nedásilí, neozbrojený, použít ozbrojené složky a donucovacích prostředků a na základě toho ještě si dovolili ukázat to, že policie má samopaly a je připravena asi střílet i do lidí. Charta 77 je podvodná, protože byla prošpikována STBáky. Dneska jsou tito lidé, jako je pan Rychetský, dneska jsou tito lidé, jako je pan Dinsbír a jeho syn, dneska tito lidé vládnou této zemi a všechno to bylo připravené přes prognostický ústav, pane, s černou hlavou. Měl byste si trošku zvětšit vědomí a něco si nastudovat o historii. Děkuju. Říkám to tady s plnou právní odpovědností, můžete mě zažalovat, že pomlouvám Chartu 77, která byla podvodná a pracovala s disidenty na tom, aby jsme my dneska tady otročili. Já si za ním plně stojím, pane, s plnou právní odpovědností. To je dobře. Na základě toho jsme došli k jedné věci, že odboroví předáci a iniciativy, které jsou ve sdružení Stop vládě, jsou veřejně přístupné na internetu. Můžete se přesvědčit, které to jsou. Tak ti to slouží ku prospěchu toho, co zde dneska je. Nebudu tady rozebírat to, jestli telefonem zavolal ten či onen. Jestli na nás poslal ten či onen. Konec konců policejní záznamy, policejní videa, i naše videa ukazují jasně, k čemu došlo. Je na každém občanu, aby se k tomu postavil zpříma, nebo aby to nechal být. Já osobně to být nenechám a budu se na vás těšit v březnu,
kdy nadiktujeme, nebo kdy vám dáme vědět o tom, že tady bude probíhat opět třídenní akce za počasí, které nám dneska přeje, protože podívejte se, a to říkali, že svítit sluníčko ani nebude a nás svítí sluníčko. A chemtrans je tady taky, ano. Takže já bych poprosil, budeme jinak, dneska půjdeme na ten Pražský hrad úderem zhruba kolem 16:15, to znamená, když se podívám, máme ještě hodinu, aby jsme se tady pobavili, aby jsme po případě řekli lidem, že nebudeme vyvolávat násilí. Jo a propo, ještě jednu věc, aby se politici nebáli toho, že tady budeme linčovat, jako oni linčují nás a že proti nim bude použito jakéhokoliv násilí, tak ne. Vyšetřovací vazba bude to nejtěžší, co tyto lidi ve svém životě zažijou. Protože potom už je čeká pouze veřejně prospěšné práce, ke kterým budou odsouzeni doživotně. A představuju si to i tím způsobem, že jednoho dne nebo po roce, po dvou, tito lidé budou pozvaní do České televize, která bude už v té době svobodná a tento člověk tam bude mluvit o svém dvouletém životě a bude přemýšlet o tom, jestli mu není líto toho, anebo jestli neprojeví lítost k tomu, co udělal tím, že zapříčinili jednak rozdělení Československa, jednak zotročení a prodání lidí. Nejtěžší trest, který si skutečná demokracie umí představit, jsou veřejně prospěšné práce. Nebudeme lidi zavírat do kriminálu za to, že byli nemocní, protože oni onemocněli mocí. Ti lidé jsou nemocní, oni touží pomoci a největší trest, který je může potkat, je, když tomu dítěti seberete tu hračku, když mu seberete tu moc, aby rozhodovali o vašich lidských životech. To znamená, nebudeme je zavírat do kriminálu, nebudeme je živit, budou dostávat plat a protože ta doba, která přichází, bude 4-hodinová pracovní doba, protože se o tu práci 8-hodinovou podělíme s těmi, kteří jsou nezaměstnaní. S tím, že budeme pobírat finance, které nám budou stačit k tomu, aby jsme si zajistili svoje životní energie, to znamená voda, teplo, světlo a tak dále. Od toho se budou odvíjet minimální mzdy, protože to, co odboráři nebyli schopni vyjednat pro nás, pro lidi, si budeme my muset v té tripartitě vyjednávat sami. Jo. Pusta muziku. Dobré odpoledne. Možná, že jste mě někdo už tady slyšeli, jmenuji se Jiří Ošlejšek, jsem spisovatel, básník. A v sobotu jsem utrpěl šok, že jsem přišel domů a dělalo se mi blbě i v posteli. Já jako bývalý hasič, požárník, jsem zachraňoval životy, dělal jsem to 40 let a viděl jsem jednu paní, jak se válí po zemi a chtěl jsem ji zachránit před tou policií, která do ní kopala. Ano, já jsem byl u té samé složky, ale takovouhle hnusotu bych teda opravdu neudělal. To by mi svědomí nedovolilo. A proto jsem jim tedy řekl, aby toho nechali, ovšem byl jsem odveden, ještě dneska mě bolí rameno z toho, tak abyste viděli, že tady bylo víc svědků, kteří to můžou potvrdit, jak to tady bylo, když potom nastoupili ty mimozemšťani, tak mi bylo opravdu špatně. A nyní bych vám chtěl zacitovat moji první politickou báseň, kterou jsem napsal. Tady se vzpomínalo, jak to vlastně byla ta sametová revoluce, jaký to byl podvod. Tak první moje politická báseň se jmenuje Sametová. Škoda, že byla tak sametová, hladká jak bezzubá kobyla. Do chomoutu si vlezla znova, to naše revoluce nebyla. Odkvétá naděje jejího vánku, fouká do pavučin hořkosti, hladí zlodějskou smetánku, zas máme důvod ke zlosti.
co tajně v bázni nakradli si, za to děkuji straně. Teď hlasují, že nechají si finance, moc i zbraně. Zas už nám hrozí pendrekama. Pravda a právo musí ustoupit. Možná, že je někde za horama. Jak tuhle realitu pochopit? Nesměli jsme za železnou oponu. Soudruzi ano, mají peněz kopy. Dnes díky logickému zákonu jen oni vstoupili do Evropy. Možná, že máme přece naději. Už nebude to dlouho trvat ani. Když jim zas zoba z ruky, tak to raději ať osvobodí nás, mimozemšťani. Spravedlnost je i na světě. Každý jednou následovat musí. Duše tam žijí na jiné planetě. Kdo spravedlivě žil, bát se nemusí. Já se nebojím. Děkuji vám. Já si cením toho, že jsme úplně jiný než veškerý ty iniciativy, které by jsme byli ochotni poslat pana Bartošku a další hujery z těch hereckých loží. Já jsem rád, že jsou tady umělci, kteří jsou lidoví, kteří jsou pro lidi, kteří nejsou Bartošky. Pak jsou tam ještě takový ty pokérovaný, co zpívají s tou Luckou Bílou a manželé Lucky Bílí a všichni tyhle ty ostatní. Já jsem rád, že tyhle ty lidi tady nestojí, protože ty lidi, ty se přežírali za každého režimu. Byli lidi, kteří podepsali chartu a za 3 dny podepsali antichartu. Byli lidi, kteří to dělali z vyčuranosti a dneska z vyčuranosti kandidují na prezidenta této republiky. Sice řeknou, že je to jakoby mrzí to, že tam tenkrát vlez z vyčuranosti, protože jako jenom dělal na tom prognostickém ústavu a vlastně on vůbec ani jako nic, jako potom ministr průmyslu a všechny tyhle ty věci nic. Dneska pan Janeček do něj sype miliony a miliardy, jako aby sem přišel jako mesiáš, že jo, jako jo, mesiáš Janeček s dolarama, plnej baťoch, který náhodou našel někde na burze, když obchodoval a zdražoval ty potraviny, s kterýma vexlovali a on si z toho bral ty svoje desátky. Jsou takový ty krásný mesiášové, co nám sem ze zahraničí takhle pošlou, jo. A přitom my víme, že to, co se stane v této zemi, bude ryze naše, české, protože už víme, už nedůvěřujeme tomu, že se tady postaví jeden Havel, jeden, ale že se tady postaví občané, že se tady nebude někdo snažit, jakože se dneska snaží o spojení iniciativ. A veškeré ty iniciativy jsou zaregistrovány 3 osobami. To znamená, když se tady podívám kolem vás, který jste tady teďko možná náhodou, a já nevěřím na náhody, protože náhody neexistují. Vy tady nejste náhodou. Tak bychom tady založili 30 iniciativ minimálně. A když si prohodíme ty, když se prohodíte a spojíte se s dalším jiným, tak založíme těch iniciativ 50. Můžeme tady teďko založit iniciativu Stop hujerům. A ta iniciativa může mít v sobě 100 iniciativ, protože si jenom budeme vymýšlet a spojovat se tu 3, tu jiný 3, tu dohromady 3. A takhle si založíme, jako oni mají založenou Stop vládě. Celý dohromady Stop vládě generuje zhruba něco kolem 100 lidí. Já je všechny znám. Ty největší jsou Ilony Švihlíkový, ty největší jsou Sluníčka, Patkový a všechny tyhle ty, já je všechny znám osobně. To je to, co jim vadí na mě a to je to, co jim vadí na skutečné demokracii. Jsme jediná iniciativa, my nejsme iniciativa, to bych kecal, zase bych, chytli byste mě při oži. My jsme myšlenkovej proud.
My pouze říkáme myšlenky, že ve skutečné demokracii není zapotřebí politických stran a říkáme myšlenky, jak toho docílit, jak toho dosáhnout a jakým krokem vykročit jako první. A jsem tomu rád, že jste tady. Jsem rád tomu, že se tady scházejí lidi opravdu z ulice, opravdu lidi, kteří ty myšlenky oslovili. A jsem rád, že takový ty lidé, jako jsou Bartoškové a další, se našemu briefingu, naší manifestaci vyhýbají. Pan Dinsbír tady včera utíkal a utíkal, že jo, vujer. On měl to, on běžel do té zahrádečky tamhle někde, aby se tam mohli v tom kroužku domluvit. Takže to je to, co mě těší a já bych rád předal slovo tadyhle spisovateli, pojď a řekni, co máš na srdci, dáme to takhle trošku bokem, aby... Takže ve 4 hodiny se připravte, budeme vycházet. Ahoj. Ahoj, pojď takhle sem, ať to je slyšet. Ruguji mikrofon, ale to nevazbuje. Vážení přátelé, příznivníci demonstrací a nespokojenosti s touto vládou, já vás velice rád vidím a jsem rád, že se těchto demonstrací zúčastňujete, že máte soucit a spolu s těma chudákama, když už vláda stojí za hovno. Začal jsem psát verše a básně ne kvůli sobě, ale kvůli lidem. Lidi, prosím vás, tím, že jsou tady policie a další civilisti a tak dále, snažme se dodržovat kodex slušnosti. Jo? Děkuju. To platí na mě. Jo, i na vás, pane Zdenku, děkuji. Já bych vám nejdříve, než něco řeknu, zarecitoval něco z mých verší a básní a byl bych rád, kdybyste to pochopili, pak vám k tomu dám ještě vysvětlení. Jedna básní se jmenuje Rádio. Světe, div se, vždyť máš čemu, věř tomu, připadáš si někdy jako rádio. Co rádio? Zapni, vypni, vysílej, jen hovoř a vzpomínej. Jsi rádio, lítost poznáš převelikou, samé lži, fantazie, burácení, oči kreslí, krvácí, jsi už rád, děláš přesčasy, rádio, vypne, zapne, šikan, dá výpravčí. Být jenom staré rádio, nespomínat, nemyslet, hurá, hio, proč zrovna já? Vypni, zapni. Není to tvůj život. Rádio. Postscriptum. Křčení. Líná huba. Půl neštěstí. Nucená mluva. Vysílání. Pak nejrychlejší pošta na světě. Myšlenka člověka. Tohletou básní jsem chtěl říct jednu věc. Jestli někoho zavřeli za to, že střílel do lidí a dneska sedí ve Valdicích, oni nemají důkazný materiál. Člověk, který sám sobě lže, tak sám sebe udává. Oni čtou lidem myšlenky a zavírají lidi. Jsme policejní stát, jako jsme byli. Likvidujou lidi, likvidujou národ. Všem, vo všech, o nás vědí, co děláme doma, jak žijeme. Můj dům, můj hrad, to není žádná pravda. To je všechno lež. Děkuji. Telepati. Navazuje to na rádio. Budíš prokletí, telepati. Budíš prokletí, co vše zhatí. Tak jejich víra lživá, co i po nocích srdce svírá. Jen Jidášovo zlé znamení, totéž satanovo je mámení. A chudák, ať se trmácí, jen řečník, ten rád burácí, haraší. Nedejte zlému jazyku hlas, ten hlas, co nejde z vás, ten hušící ďáblu barabáš je všude, je kolem nás. Postscriptum, zvažujte vnitřní hlas na šeptávání, zvažujte sny ve vás, zda jsou opravdu z vás, někdy ozvíjá se v noci satanáš. Děkuji. Chtěl jsem vám říct ještě jednu věc.
tady pan Zdenek, aktivista, něco řekl a měl pravdu, svatou pravdu. Celá sametová revoluce byl jeden velikánský podvod. Já se vás na něco zeptám a odpovězte mě. Proč bylo uctívání památky Opletela na Olšanských hřbitovech a proč, když je průvod na Národní třídu, proč tam nenechali květiny a natáhali je na Národní třídu? Proč je házeli proti policajtům? Nebylo to Živčákem najícenovaný, aby stáhli lidi na svoji stranu a udělali z nich demokraty a udělali podvod na národ? Když to byl jeden velikánský podvod. Jsme policejní stát, v lidech jsou zrušený klece, ale lidi se tam za asistence policie kurtujou. Lidi se tam za asistence policie kurtujou. Když tam lidi nechtějí být hospitalizovaný, což je dobrovolný, tak je přikurtujou. Píchají do nich meklopin a jiné psychotropní látky, tečou jim sliny a nudle z nosu a ty lidi nevidí kudy kam. Když přijede mezinárodní delegace, jsou otevřený pokoje, aby mohli spát. Když ne, tak spějí na podlaze, na chodbě. Děkuji vám za pozornost. Jsem Milan Stelík z Čína. Děkuji. No možná, že by něco podobného třeba chtěli udělat s náma, že by zbalili mě, že jsem nepříčetnej šílenec, paranoik, který mluví o tom, že jsou tady nějací ilumináti, nebo prostě lidé, kteří chtějí moc, to je jedno, jak je nazvem. A nebo zbalej z Dendu, co? Jsou to hujeři. Jsou to hujeři. Takže ty hujeři se bojí a uvidíme. Prosím vás pěkně, jestli máte někdo zájem o moji knihu za dostupnou cenu 100 korun, jsem tady vepředu u auta, můžete si ji zakoupit. Možná je i sleva. Já budu rád, když si ji koupíte. Všetně DPH. Prosím vás, jenom bych chtěl říct, že my z tohoto prodeje nebereme desátek, jo, jako, my nejsme oni, to znamená, jako my z toho nebereme desátek, my víme, že ten pán to potřebuje pro to, aby se uživil a je to jeho práce, takže my na tom nebudeme žádným způsobem participovat, jo, nejsme oni. Proto jsem říkal, že plus DPH. Mám něco, co tady kolegyně přinesla. A, takže je to služební slib české policie. Tak pánové, obzvláště v uniformách, prosím, pozorně poslouchejte. Já jenom ještě předtím, než to přečtu, tak je to prostě několik vět, několik bodů. A jak tak na to koukám, tak oni ve skutečnosti teda plní pouze jeden z těch mnoha, který jsou tady uvedený, tak schválně, jestli přijdete na ten, který to je. Takže, služební slib české policie. Slibuj na svou čest a svědomí, že při výkonu služby budu nestranný a budu důsledně dodržovat právní a služební předpisy, budu plnit rozkazy svých nadřízených a nikdy nezneužijí svého služebního postavení. Budu se vždy a všude chovat tak, abych svým jednáním neohrozil dobrou pověst bezpečnostního sboru. Služební povinnosti budu plnit řádně a svědomitě a nebudu váhat při ochraně zájmu České republiky nasadit i vlastní život. Tak, který myslíte, že ta část, která tady nakonec jenom zbyla? Přesně tak. Pánové, teď vy jenom plníte ty příkazy svých nadřízených, teď jste zapomněli na úplně všechno ostatní. Stejně jako ty vaši nadřízený až k ministrovi vnitra. To je sranda, co? Co kdybychom se o tom šli popovídat? Tak kde jsme si šli popovídat o tom, co je to čest a svědomí? Nebo dobrá pověst policejního sboru.
Pojďte sem chránit dobrou pověst policejního sboru, pojďte to zkusit. Nebo vy. Já bych jenom dodal, dostali jsme rozkaz. Jen se směj, muž s koženou brašnou, to že jo, ještě to tak. Oni i za války byla jedna taková složka, která měla takový ty dva zakřivený klacky, ty taky neměli čest a svědomí. A plněný rozkaz. Asi možná každému došlo, o koho šlo. Takový dva zakřivený klacky to byly. No oni u nás říkají, že jsme fašisti my, ale když se jich zeptáme v čem, tak to radši odcházejí, protože nemá argumenty, ale my ty argumenty už potom 17. máme a já si myslím, že česká média a česká televize ukázaly, když si koupíte jakýkoliv noviny, tak nevidíte, že by tam byl jediný těžkohoděnec. Jediný těžkohoděnec, jako kdyby tato část Václavského náměstí, ta hokejka, nebyla na tomhle světě v tom čase. Ale ono se to ukáže, jak to bylo. Chcete mluvit, pane? Můžu. Napřed musím splnit rozkaz a pak si můžu stěžovat, a to já si pamatuju ze svého mládí, a to, co jsem teď slyšel tady, to mi připomíná mé mládí, když mi bylo 20 let. Jako myslíte, že jsme naivní? Ne. No? Napřed splnit rozkaz a pak si můžu stěžovat. Ale to bylo v době, kdy mě bylo 20 let, a ne v dnešní době, kdy je mi 65. Takže já mám pocit, že s tou demokracií jsme nepokročili. Děkuji. Je to tak, no, je to. Ale teď vidíme, že tady totiž narážíme na narazila, jak se říká, kosa na kámen, protože najednou vidíme, že oni se bojí těch myšlenek. Pro ně nejsou nějaký poner, ta cách, nějaký blázni, ale nemůžou nás tam pustit kvůli tomu, že by jsme řekli myšlenky, které by najednou tady lidem zašimrala, oni by řekli, jo, ono to tak je, tak to tak udělejme. No. A to oni si nechtějí dovolit, protože to je pro ně tak strašně nebezpečný. Bojí se, a oni mají hrozný strach, oni se probouzejí se strachem, že se ty myšlenky nedají ani infiltrovat. Protože to se prostě nedá, protože v podstatě my jsme jenom nositelé, šiřitelé, jenom někdo aktivnější, někdo na tom maká jinak. A to je prostě, pro ně je to zbraň, proti který nemají jakýkoliv tank. Takže já věřím, že to už nebude dlouho trvat. Že to, co tady český média předvedli, že vůbec nenatáčeli. Já nevím teda, jestli si někdo všim, jestli česká televize, která tady už byla rozbalená, jestli natáčela nebo ne. Jestli to teda mají a nezveřejnili to, nebo jestli to nemají. Samozřejmě, že my podáme trestní oznámení na českou policii za porušení ústavy této země. Budeme požadovat, aby jsme měli veškerý kamerový snímky, které tady byly pořízený. A já si myslím, že bude hodně horko. A nebude nám horko, ale jim bude horko. A budou se hodně potit, aby to svedli na toho svého kamaráda. Takže... Pane, pojďte nám to povědět. Pojďte sem. Pojďte nám povědět, co potřebujete. Já dělám vlka. Hele, jestli vás sem někdo chlapi poslal a dal vám flašku vína, to je váš problém. Jestli nechcete mluvit, tak jako, když říkáte, že na mě podáte trestní oznámení, že tady něco manipuluju. Já jsem říkal, že tak hele, nebudem se o tom bavit. Já vás lidi zdravím. Já jsem se dneska díval na internetu, než jsem šel do nemocnice na odběry, tak jsem se dneska podíval na internetu na naše stránky. Vřele doporučuju, jsou tam všechny ty videa. A díval jsem se na Jubku, jak tady byla včera paní, jak říkala, že ji zmlátili a odvezli na Bartolomějskou.
tak je to tam taky všechno natočený. Jsou tam asi 3 odkazy na ty videa, ale je tam i k tomu diskuze a jsou tam 4 lidi, kteří proti tomu něco měli, ale jediný, co jsem si přečetl, tak tam bylo šmaré lidi, teď oni dělali jenom své rozkazy a čistili magistrálu. Přitom jsme to měli všechno nahlášené. Nechápu, proč policie České republiky zasáhla až po 2 hodinách, když 2 hodiny byla zablokovaná magistrála. Nejde mě tohle vůbec na rozum a určitě bych doporučil se na to podívat. Je to, jak říkala paní na Jubku, pod brutalita na Václavském náměstí. Říká, jsou tam 3 odkazy, takže se na to podívejte, já jsem se dneska na to podíval. Je to tam víc, je to na těch stránkách třeba n2tv.org nebo jsou tady i odkazy na těch stránkách Skutečná demokracie CZ nebo sk.de.cz. To by možná ještě... A navíc, včera mě volal kamarád, který je z Benešova, tak jsem mu říkal, že tady byla prima, že to tady natáčeli, jak tady stavíme lešení, vlastně jak tady stavíme pódium, jak se tady hovoří, a i ta paní, jak tady hovořila, a asi v 8 hodin mě volal a říkal, že tam nebylo vůbec nic. Televize Prima tady sice byla, ale nedala tam vůbec lautr nic. Takže komu máme věřit? Česká televize neodvysílá ani řádek, ani obrázek. Prima tady byla, všechno si to natočili, vůbec nic. Četl jsem i Nedělní Blesk. Jediný, co tam je, tak je tam o Zdeňku Ponertovi. Hrozně ho tam pomluvili a vůbec se mi to nelíbí. Děláme jenom to, co máme ve svých srdcích a bojujeme za to, o co nám jde. Bojujeme za to, aby tahle vláda odstoupila, aby odešel prezident Klaus, aby my bychom se měli dobře a ti, co jsou na vrchu, aby na to doplatili, na to kurevstvo, co tady dělají. Chceš taky něco říct? Dobrý den, já vás zdravím. Pocházím ze Slovenska, tam jsem se narodil. A my prarodiče měli statek. Tuhleto myšlenku a tohleto jsem chtěl šířit i dál, lebo už se mi to v jistých časech nepovedlo, tak jsem musel vycestovat do ciziny, protože zákony této země mi vytunelovali firmu na 15 milionech. 15 milionů jsem měl dluhu s 2 malýma dětma. Vystěhovali mě na ulici. Vůbec mi nezajímalo, že jsem těch 8 let makal, že jsem zaměstnoval téměř 40 lidí. Ty peníze jsem dostal zpátky. Teď jsem si koupil před 6 lety statek s 18 hektary ve východních Čechách. Dělám biopotraviny a vyrábím léky. Jsem vystudovaný lékař a v Asii, kde jsem našel hodně přátel, jsem našel, že léky, které vám prodávají za těžké peníze, které vy si vyděláváte, vy vám dávají jenom sračky, aby vás udržovali u toho a vytahovali vám peníze z kapes. Je to v přírodě, stačí se podívat na internet. Rakovina, která je v podstatě v každém z nás, kde mnoho žen umírá na rakovinu prsou, kde ji to musí řezat, tak stačí obyčejná B17 enzym, který je obsažen v merunkách, je to v peckách. V Ázii jsou kmeny, kde nemají, vůbec se na ten problém neznají, protože to jedí ve velkém množství. Stačí, když se zastavíte ke mně na statek, ale nebo navštívíte mé webové stránky, má celá rodina, pracuje ve zdravotnictví, ale ne v tom, které je normálně prezentováno. Ale vycházíme z přírody, učíme se na Sibiři, učíme se čínská medicína. Tam lékař, pokud ten pacient onemocní, tak ho zabijí. Zabijí ho, protože neposkytl těm lidem dostatečnou ochranu. Ano, tam ten princip funguje na úplně jiném principu. Tam nejsou žádné zdravotní pojišťovny. Tam sami pacienti platí lékařům, pokud jsou zdraví, pokud onemocní, ten lékař nemá šanci se udržet. Makat dneska na hospodářství není žádná sranda, já to všechno dělám ručně. Dělám to s lidmi, které sbírám na ulici, jsou to bezdomovci, narkomani. Dávám jim novou šanci a ti lidé si to váží. Podívejte se, jak to dopracovali. Natáhali sem svinstva z Německa, z Anglie, rychlá půjčka. Co to je? To je lichva. Oni vám půjčí 10 000 a seberou vám barák. Stačí, aby se družili 100 korun někde a seberou vám všechno. A vůbec je nezajímá, že jste do té celý život pracovali, že jste neměli nikde žádný záznam. Je to nezajímá. Oni chtějí jenom prachy. To samé, jak sem se dováží bordely,
humusy a my vyvážíme své výrobky. Co dělají například Švýcaři? Nechávají si u nás dělat výrobky, dávají na to svůj punc a potom, že to jsou jejich výrobky, víte, co vy tady kupujete? Nakoupí to zástovku a za 1000 vám to prodají? Kde je ten zbytek? My jsme dělali jabka u silnice, sbírali jsme jabka, kde jeden člověk byl schopen vydělat si na těch jabkách až 5000 denně. 5000 denně, kdo vám to dá? Jo, Fener z Rakouska to vykupuje za 3,60 Kč od nás, protože ty jabka jsou aromatické. Nejsou stříkané, oni nechtějí ty svoje chemické úpravy. Italové, to ti, co pěstují jabka, taky vyváží jenom sračku. A to, co mají oni doma, to by vůbec neprodali, co mají pro sebe, protože si to nezasedou. Jo, děkuji vám za pozornost. Dobrý den, farmaceutický korporace, Novartis, Baxter, očkování, jen vole zajedem, jasně, prachy, fajn. Takže teď je na tobě. Vážení přátelé, vidím, že jsme se tady sešli ve větším počtu. Chtěl bych ještě zopakovat jednou, to jsem tady včera říkal, co se týká voleb. Všichni hovoří o tom, že se v České republice falšují volby, ale když se někoho zeptáte, tak v podstatě o tom moc tak neví, že to jenom slyšel. Takže já bych vám chtěl tady říct, na jakém principu to pracuje. Že v podstatě občané České republiky volí a v podstatě nemají šanci. Nemáte šanci prostě zvolit si svého skutečně zástupce. Začal bych vlastně nejvyšším zákonem v České republice a to je Ústava České republiky. V článku číslo 5 je napsáno, politický systém je založen na svobodném a dobrovolném vzniku a volné soutěži politických stran, respektující základní demokratické principy a odmítající násilí jako prostředek. Opakuji, politický systém je založen na svobodném a dobrovolném vzniku a volné soutěži politických stran. Volná soutěž znamená, rozhodně to nebude soutěž krásy, protože politická strana nemá tvář. Ano. Politická soutěž znamená, že soutěží s myšlenkami, co chtějí v podstatě tomu, co chtějí těm občanům nabídnout. Takže politické strany a podle mě je to možné i v podstatě občanská sdružení jako rybáři a tak dále, mohou lidem nabídnout nějaké myšlenky. A na základě těchto myšlenek potom vlastně soutěží, předhánějí se. Když si potom přečtete článek číslo 19, do poslanecké sněmovny může být zvolen každý občan České republiky, který má právo volit a dosáhl věku 21 let, a do Senátu může být zvolen každý občan, který má právo volit a dosáhl věku 40 let. Tady je to jasně napsáno, zvolen každý občan, to znamená, pouze občan může být zvolen do poslanecké nebo do Senátu, nikoliv politická strana. Takže to, že zaškrtáváme ve volbách politickou stranu, je protiústavní. Ústava nedovoluje, abychom zvolili politickou stranu. My můžeme pouze zvolit její reprezentanty, konkrétní osoby. To je jeden případ. A druhý případ, jak se upravují volby, je ten, že volební zákon, ať už je to do obecního zastupitelstva, do krajského, nebo do poslanecké sněmovny, nebo do senátu, nepřipouští, aby volební komise odešla od 10 hodin do večera do 8 hodin do rána někam spát domů. Není to nikde ve volebním zákoně dovoleno. Volební komise dbá na to, aby v té urně byla skutečně vůle lidu. A jestliže ta volební komise odejde od 10 do 8, nikdo nemůže garantovat, že skutečně v té urně je vůle lidu. Já neříkám, že jsou falšovány vody, já jenom říkám, že zákon jim to nedovoluje. Pokud jim to nedovolí zákon, protože volební komise je úřad a úřad jedná předvídatelně podle zákona, kdežto občan je v jiném postavení, může dělat všechno to, všechno, co není zákonem zakázáno.
Takže všechny volby, které jsou v České republice dosud byly, jsou neplatné z těchto dvou důvodů. Že to ústava nedovolí, aby politická strana kandidovala a volební komise odcházejí od uren. Neexistuje. Protože ta volební komise je tam jako strážní jednotka. A ta strážní jednotka, když odejde, nemůže garantovat, co je obsahem v té urně. To je všecko, děkuji. Když tady není nikdo jiný na řadě, tak já jsem si říkal, že když jdeme dneska na ten hrad za tím prezidentem Klausem, takže by stálo za to říct taky něco k němu, protože by stálo zadrát najevo, že jako o tom přemýšlíme, že víme, kdo to je, co dělá, tak podobně. A možná jste si někteří všimli, nebo někteří víte, že i toho 17. listopadu, když dopoledne šel tady Václav Klaus na Národní třídu k onomu pomníku 17. listopadu, tak tam byli jeho příznivci z takzvané akce Dost a volali tam, ať je prezident, ať je prezident. Takže jsou tady samozřejmě mezi náma, nebo myslím, že tady mezi náma, tím nechci říct, ale jako tady v této zemi, lidé, kteří toho prezidenta našeho obdivují a obdivují ho za to, že jako jeden z velmi mála, řekněme, vysoce postavených politiků kritizuje Evropskou unii, respektive to, že je to v podstatě centralizovaný stát, který diktuje z vrchu všem svým členům, jakým způsobem mají vést své hospodářství. Kritizuje to, že z Evropské unie se de facto stává podobný systém centralizovaného hospodářství, jako byl Sovětský svaz, nebo de facto i naše republika. Mimo jiné kritizuje i to, že na té globální úrovni existují snahy, samozřejmě dlouhodobé, o vznik globální vlády, což znamená centralizované globální vlády, která by takhle řídila hospodářství celého světa. Kritizuje i onen podvod s globálním oteplováním, který už dneska minimálně po 10-15 letech, co ta propaganda jede, tak už je vidět, že je to prostě naprostý nesmysl. Zkrátka tenhle ten člověk má tady své obdivovatele kvůli tomu, že vlastně vystoupil z ODS kvůli tomu, že ta strana prý podle něj přestala dělat autentickou pravicovou politiku. To je všechno hezký. Problém je, že on s tou svojí kritikou jednak za ní nestojí, protože tu Lisabonskou smlouvu zkrátka podepsal, i když sám dobře věděl, a jak velmi dobře ví, například jeho jeden z jeho spolupracovníků, Petr Hájek, že to, jak Evropská unie v současné době stojí, je de facto konstrukt, který je vytvořený na podkladech Hitlerovy Třetí říše. De facto prostřednictvím skupiny Bilderberg, vytvářený už od 50. let s tím vlastně těmi bývalými nacisty a bývalými příslušníky těch šlechtických rodů a vlastně bývalými vedoucími těch různých bank a korporací. Tohle to všechno, ta Evropská unie doopravdy je, a tohle to všechno ten náš prezident Klaus oprávněně kritizuje. Nicméně tomu zkrátka i tenhle ten maličkej příspěvek, kdy přece jenom občas říká něco, co je opravdu pravdivého, tak bohužel nestačí na to, aby to ospravedlnilo to, že on byl tím, kdo sem dotáhl prostřednictvím privatizace malé, velké a tak dále tu globální mafii, aby tady
vlastně vyloupila a zotročila celou zemi. Stejným způsobem, ano jistě, všechny ty mezinárodní finanční instituce, banky, Mezinárodní měnový fond a tak dále. Stejným způsobem, jako to udělala v bývalé Jugoslávii, ve všech zemích východní Evropy. Stejným způsobem, jako to dělala v Africe, v Jižní Americe, kde vlastně ještě ve druhé polovině 20. století to byly de facto kolonie této globální mafie, nebo oligarchie, to je jedno. Tak tohleto jsem ten Klaus otevřel v rámci onoho svobodného trhu. A ať se to někomu líbí nebo ne, tak zkrátka ten svobodný trh zákonitě vede k tomu, co už předpovídal Karel Marx, že se zkrátka naakumuluje kapitál u těch největších zločinců, kteří jsou nejvíce bezskrupulózní a zkrátka kořistějí jak lidskou práci, tak přírodní zdroje, mnohdy za pomoci válečných agresí, tak jak to vidíme, jak jsme to viděli minulý rok v Libii, jak to v tuhle chvíli vidíme v Sýrii, jak to doufám, kdo ví, jestli uvidíme možná velmi brzo v Iránu, a jak jsme to viděli před pár lety v Afghánistánu, v Iráku, v Jugoslávii. U nás to šlo sametově takzvaně, protože tady bylo těch kolaborantů zřejmě docela dost. A tohle to ten Václav Klaus měl za svědomí. Tohle to prezentoval svým životem. Takže za to si zaslouží ty veřejně prospěšné práce. Jsem. Básník vás zdraví. Ten problém globalizace, ten jsem vlastně zveřejnil ve své knížce, která se jmenuje, to je šestá moje knížka, ta se jmenuje Zarputilé verše. Globalizace. Máte souhlas nebo zápor, že je náš svět v pořádku? Chcete slyšet jiný názor? Pravdu nebo pohádku? Svět je jako malé děcko, na vápničku, co se chytí. Kapitál si bere všecko, i vás chytil do svých sítí. Bohatý vše chudým rozdá. Myšlenka ta hodna pláče. Komu se ta věta nezdá, pošlou na něj pendrekáče. Chudý světa přibývá, kdo má dost, co ještě více, hlavně, že on prospívá, chová se jak ta semnice. Svět se mění globálně, pereme se o koryta, zní ta věta banálně, je to světa realita. Takový svět bez lásky a bez soucitu globálně má omezenou kapacitu. Je to jistý názor, já ho také mám, že světový mamon zahubí se sám. Už aby to bylo. No. Já jenom čekám, až se ty mocný začnou mezi sebou prát, jo? Potom to bude realita. Protože my mezi sebou se prát nechceme. Horami a devatero řekami leží krajiny vesny jak z reklamy. Tam pravdě všenka nekvete, člověk zde vyvinul se z prasete.